Do druhého semifinále kumite mužů nad 75 kg nastoupili Mexičan Brian Parada s červenou čerpou. Proti němu japonský závodník Takumaru Hiramatsu. V prvním semifinále další Japonec Ryutaro Ono si velmi rychle poradil s dánským soupeřem Frankem Andreasenem. Porazilo před limitem 3-0. Také Takumaru Hiramatsu byl v tomto duelu velkým favoritem. Spíše bylo překvapením, že se Brian Parada dostal až do semifinále. Minuta 26 do konce časového limitu a Takumaru Hiramatsu získává první bod. Má velmi dlouhé ruce a dlouhé údery a hlavně velmi rychlý je na tuto váhovou kategorii. Získává druhý bod a je pouze jednu úspěšnou techniku od postupu do finále. No, vypadá to, že opravdu Brian Parada teď trochu překvapil japonského soupeře, který sice úspěšně zakontroval, ale byl tam až druhý. No a v zápětí to velmi rychle odčinil, ze zápasu neuběhla ještě ani minuta a Takumaru Hiramatsu získává třetí bod a poráží Briana Paradu 3-1. No a ve finále této váhové kategorie nad 75 kg se tedy střetne se svým kránem Ryutarem Onem.